Se ukážeme, jak utéct policajtů. Můžete vidět na mapě, že jsou za námi. My se je teď jim jdeme ukázat. A ukážu vám, jak se můžeme, jak můžeme utéct. Takže, tak jsem. Hej. Wow. OK. Jedeme. Jedeme. Oho. To se mi dají rychlé věci, ale myslím, že to dneska mám vrce. Já mám dvě hvězdičky zatím. Vy to nevidíte teďka, ale nevím, no. Takže, doufám, že slyšíte, jestli mě tam nevadí. No. Jejda. No, ale utekli jsme a zároveň jsme umřeli, ale to my sami. Takže, hotovo.